Přeji vám pěkný prázdninový den. U mikrofonu je Godfather a tohle to je Stalker Shadow of Chernobyl s modem Stalker Complete 2009. Určitě jste si všimli, že jsem musel, že jsem teď hned na začátku vykiloval, než jsem zapl Let's Play tady tyhle blbečky, protože mi znemožňovali jakýkoliv postup od... Normálně jsem se nemohl vůbec hnout z místa, hned prostě od checkpointu mi mířili na hlavu a hned jsem to dostal. To znamená, že jsem musel chviličku... loadovat, saveovat. Je to jakési divné, ten mod to... Sem tam to opravdu zmrví, nechápu to. A co máme dneska v plánu je, že... Prostě zajdu, teď se to navíc seká, že zajdu za tím... A tím blbečkem. Jak se jmenuje? Průvodce. Opět jsem se dostal anomálie. Ale na to už... Nevím jak na to. Tady jsou ty anomálie nějaké... Kurvo, jedna! No vidíš. Tady si zajdu pro... Oh. No. Já udělám jednu věc. To, že sundám granátomet, vybiju, sundám tlumič, zahodím. Toto nasadím. A mám úplně novou zbraň. Nemusím se ničím srcat, nemusím vyhazovat prachy za zbytečné opravy. Ty vole, tohle je úplně pěkarev. Já si to radši uložím. Kdyby náhodou. Se ještě podívám, jestli jsem zapl časovač. Dobré, zapl. Jinak, Jinak co, koupil jsem si ty brýle Gunner, koupil jsem si mnohem dražší model, než jsem plánoval. Model Gaming PPK a jsou fakt super, vůbec hraju celý den dneska. A zatím naprostá krása, vůbec mě nebolí oči, nic, vysušené oči, hlava, vůbec ne. Opravdu to byste museli vyzkoušet, to nejde popsat. Tadyhle bude střih. Střih? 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 Co je? Paráda. Tadyhle je hned to. Co ještě bych chtěl říct je, že v nejbližší době, a to už jsem říkal minule, Ekolog. Automatic medical systems engaged. Teď tak vybírám. No, co jsem to chtěl říct, jo, že budu dělat vlog o tom, co byste chtěli dále let's playovat. Ty vole, toto snad toto není možné už. Já jsem měl radši restartovat kompa nebo něco. Normálně tvrdý restart, to už jsem dlouho nedělal tvrdý restart. Reset teda. Bude vlog, kde si prostě se vás budu ptát, co byste chtěli dál let's playovat, jaké let's play byste chtěli dál. Budete tam mít na výběr, já už ten vlog mám dávno udělaný. Dokonce už je i na YouTube, jenom ho stačí zveřejnit. Ještě ho musím nějak upravit. A prostě bude tam. Berte toto jako starší informaci, to znamená, že když už se díváte tady na ten let's play, už tam asi dávno je. Tak si tady zajdu za barmanem. První to udělám takhle. Najdi artefakt masová kulička. Mám nějakou masovou kuličku. Gravy, medúza, mořský ježek. Ovazy to ne, počkej. Trn, kapky. Nemám. Nemám! Obchod. Tak. Já teď nevím, které artefakty používám, heč, počkat. Já určitě používám toto, to je jasné.
Jedna, dva, tři. Toto můžu vyhodit. Doufám, že mám pravdu. Jo, uf, neprodal jsem nic, co jsem nechtěl. Samozřejmě šetřím na exoskeleton. A možná ho najdu spíš někde v zóně dřív, než na něho vůbec našetřím. Myslím, že nábojů, nevím, mám dost nábojů. Nemám dost lékáren, ani dost energy drinku. Žrádla mám tak akorát, toto nepotřebuju. Oblek bych potřeboval opravit. Zbraň. Počkej, jak moc to odnesla ta moje... Aha, já teď nemám... Ten oblek bych potřeboval opravit. Opravím oblek. Jo, dobré, za 6000. Lukáš opravil mi ho opravdu. Jo. Ještě prodám teda ten oblek, tady tenhle ten. Za ten moc nebude. Vidím, že asi na to ani nenašetřím do konce hry. Protože... Konec hry se blíží opravdu a já opravdu scháním nějakou další hru, co bych mohl letsplayovat, a proto se vás v tom vlogu jsem se ptal, já budu říkat teda, budu to říkat v minulém čase, protože já si myslím, že už tam bude dávno, když vy to teď budete poslouchat. No, aspoň uvidíte můj ksicht, jak vypadám blbě. A tam se vás budu ptát, co byste chtěli letsplayovat, protože to je asi tak nejlepší. Protože budu vědět, co vy vlastně chcete, na co vás dostanu. A ty ostatní dva. Tři. Jeden. Já ho nechám psa psem. Když už se teda vrátím do kordonu, tak se rovnou stavím aj za tím. Počkej, to už jsem udělal, to oko. Vlastně on potřebuje část těla snorka, dobré. No vidíte, úplně jsem zapomněl, o čem jsem chtěl mluvit. Já vím, že se mnou je to někdy extrémně těžké, že opravdu plácám páté přes deváté. Už jste si všimli a... Mě to taky vadí. Ale já ani nevím, co jsem chtěl říct. Já vím, že jsem měl rozkecané teď dvě věci a ani na jednu si nevzpomínám. Jo, o tom letsplayování, že je nejlepší, když si zvolíte vy hru a vy prostě si... já budu vědět, co vy chcete a co chce většina fanoušků, když se shodne více lidí. Rozhodně tam ještě nějaké hry jsem přidal, určitě. Máte na to nekonečně dlouho, já opravdu si udělám náskok prvně. Ale ten už cíp tak brzo. Náskok více let's playů. Jak to dělám u Stalkera, já opravdu mám některé... vlastně hodně těch let's playů je hodně outdate, jako třeba o týden zpět. Vy třeba, já nahraju video a třeba se rozhodnu, že v sobotu, v neděli ne, udělám si pauzu. Dneska žádné video nebudu dávat na web, prostě nechám to vychladnout. Nechám vychladnout i ty vaše lavičky horké, určitě ti, co to sledujete, občas nemáte co dělat zrovna, protože jsou prázdniny a třeba se nudíte. Před dovolenou jste třeba, jakože jedete někam někam do zahraničí jedete. Jo, na týden, na dva a třeba čekáte, jo, než tam pojedete a nudíte se, tak si pustíte toto. A já stejně vím, že to ani většina z vás, valná většina, dá snad skoro každý, přeskakuje samozřejmě tady nudné pasáže, já si třeba vykládám úplně zbytečně, by to tady ani být nemuselo. Že to prostě ani nedokoukáte do konce. Nějak začal blbnout mezerník.
co je s mezerníkem, sakra? Přiznaju, komandír, vše přiznaju. Вот тебе крест. Был бы трезв. Aha, už vím. Я бы в жизни мимо вас уродом с хабаром бы не попёрся. Takže moment, chviličku. Takže jakosi. Dobré, mě se z nějakého důvodu uvolnil z podmezerníku takovej drátek, už je to v klidu. No, v klidu. Jo, je to v klidu, je to pohoda. Ono to tam nějak špatně už drží, počkej, už jsem to jednou vyndával. Ty seš ten, že? Ne, ty seš lišák. Что у них совсем за неделю так за месяц отобрали? За неделю подошве гоплык. Почему среди сталкеров совсем нету женщин? Вот такое знает кто? Takže ne, teď jsem tady jít neměl. Udělal jsem blbost. Asi se mám opravdu vydat do té Pripjatě. To už udělám ale formou... střihu. Protože vracet se zpátky a let's playovat to je nesmysl, že? A mně se zdá, že až se vydám do Pripjatě, že už prostě nebudu moc se dostat zpátky. Já teda zajdu za sirotníko... Sidorovič. No, za Sidorovičem a dám mu, odnesu mu tu nohu, co už půl hry vláčím sebou. Mně se totiž zdá, že jak já se prostě vypravím do toho, do toho... Hele, co to... To je jenom kanec. Ne? Ano, asi jo. Třeba... To je chiméra. Ne, to je kanec. Nebo chiméra. Chiméra není v tady v tomhle díle. Takže půjdu za Sidorovičem, dám mu tu nohu, ať si s ní dělá třeba, já nevím, polívku. Co z pseudopsa? Odmítám ji udělat. Ne, ne, ne. Takže nemám pro něho dokonce nic. Tu nohu... Tu si vzít nemůže. Takže jsem tady vlastně úplně zbytečně. To není špatný. Hezký kousky. Víte co? Stav se, až budeš mít víc. No, nadejchej se a pojď do knihy. Tak já to teda pauznu, přesunu se do oblasti a vydám se teda do Pripjatě. Nevím, teď nejsem v obraze, takže se ani možná podívám na YouTube na chviličku. Uvidíte, prostě bude střih teď v jiné oblasti, jo? Takže moment. Takže už jsem to zapnul radši a musím se hluboce omluvit, protože jsem úplnej debil a šel jsem tam úplně zbytečně do kordonu, protože jsem si všiml, že ten úkol už mám, že ten úkol dostaň se k hotelu a najít místnost se skrýší, to je ono, to, ten úkol, co mi měl dát ten, no, ten týpek. Takže jsem tam šel úplně zbytečně, to znamená, že jsem ztratil hodně času, ale tak nevadí, tak doufám, že mi to prominete. Opravdu už jsem to dlouho nehrál a nikdo není neomylný a hlavně já ne, já jsem naprostý příklad naprosté omylnosti, protože já se mýlím furt. Ale vím, že jste tolerantní. Ty vole! Ne! A bože. Svatá pano, ochraň mi nás. Svatá prostoto.
Ale tadyhle si je někde nějaký nějaká skříž. Co to tady dopadale? Aha. Ty vole, slída. Krvácení minus 400%. Opět další. To je slimák. A tady je slída, která má úplně stejné účinky. Dokonce menší, jenom větší toto. Nebo menší dokonce. Dobré. Já jsem udělal jednu věc, že jsem to načetl od baru. Prostě já jsem už nechtěl se vracet takový kus. Sek. Dostaň se k hotelu. Takže jo, vím, už jsem nasměrovaný. Víme, kam mám jít. To je jakoby letadlo. Že? Tady vevnitř někdo bude bez tak. Je taková samota. Není vevnitř nikdo, tady jsem asi tady vyraboval jednou, ale to by neměl být. Jo. No bum bum. Bum bum. Tady už nic není, dobré. Takže jsem se vracel zpátky úplně naprosto. Hele, tadyhle je. Do prdele, to je zrovna v anomálii, jo? Jo. Hydrošok, ty vole, na co mi budou takové náboje, co? Tahle bouchačka tím nejde přebít, takže to znamená, že to vyhodím. A jo, ale já to chci zahodit všecko. Tady jakoby přistálý vrtulník, takovej nemoc poškozený. Ty jo, hej. Vymotej se z toho, vymotej se z toho. Dělej, dělej. Uteč, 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 uteč. To... Prů... ty vole. Jo, pojď. Ne, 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 ne. Tak vám to tady někdo podal, uložené. Občas se opravdu z toho nejde vymotat, nevím proč. Ty mám vůbec zaplou časomíru. Baby, pojď. Jo, dobré. Come on. A dobré, to mám tady před zatím. No jasně, já jsem expert na anomálie lidi. Takže jo, do třetice, nebo vlastně do dvojice. Už vím, že tady má prostě nemám chodit. Bohužel se mi už nechce vybalovat šrouby jak nějaký blbeček. Že mi to úplně ukradené. Jo, proč jsem zase tak přetížený? Hele, už tohle snad potřebovat nebudu. Hele, hajzle, zasranej, pojď sem. Dej mi toto, dej mi toto. Vezmi si kurva tohle a další pičoviny, počkat, jo. Tak, a jdi do prdele, tak. Ale furt jsem jakýsi přetížený. A opravil jsem si vůbec ten... Tu zbroj jsem si opravoval, že? Ale zmrdé. Ha. Seš tuhej. Seš tuhej. Kdo tě zachrání? Nikdo. Jsem se díval, pořád mám 50 minut, takže to je úplně v klidu. Teprve natáčím 10 minut, jo. Ty vole, tam je zase něco.
Vypadá ale, že můj stalkerský oblek už není nějak bohujak super. Headshot. Čekat, takže operem vás o všecko. Heč. Už nebudu brát artefakty, protože jsou mi k ničemu. Tady je pěkná puška s optikou. K ničemu. Pripjati to totiž bude pěkně na prd, proto potřebuju hodně nábojů. Tyjo, oni nějak rychle padají. Kurňa, opravil jsem si vůbec ten oblek? Ne, samozřejmě, že jsem si ho... Jo, počkej, opravoval jsem si ho. Nechci tvoji pušku. Jsou další dva. Haha. Daleko nedošel. Musím se prostě zásobit co nejvíce municí. Myslím, že už můžu sundat i tlumič. Že teď jsem přes tady tu hodně zamořenou oblast. Jako nějak to, že jo, vlastně já už mám zase málo energie. A tady je to tak strašně ozářený, že mi z toho špatně. Samozřejmě to už by nikdo být neměl. Všichni, co se pokoušeli dostat do zóny, v zóně už jsou. Teda v Pripjati. Ale opravdu mě mrzí ta velká chyba, jak jsem teď chtěl jít prostě znovu za průvodcem a všiml jsem si, že už jsem u něho byl, vlastně, že už ten úkol trvá díl. Tady jsou naši. Že jim pomůžeme. To je, myslím, povinnost. Povinnost. Jinak díky za tipy na typ mod grafické úpravy, ale já jsem se rozhodl, že to prostě projedu už takhle. I když by to bylo zajímavé. Snad tenhle let's play to ještě neprojedu, i když se asi budu snažit, aby to bylo. Hele, opravářská sada. Rozhodně hned použiju, protože kdo ví, co mám všecko pokažené. Že jo, asi tady bude střih. Logicky. A vzhůru do Pripjatě. Aha. Já se můžu vydat zpátky. Vyrazíme k elektrárně. Město je plné těch mizerů z monolitu a dalších šmejdů, takže oči otevřené a krejte si zadky. To je všechno. Zkontrolujte si zbraně. Vyrazíme podél hlavní ulice. Začneme za 15 sekund. Dobře, vím, kam mám jít, ale budu sledovat... Pan o tobě mluvil. Zkusíme prorazit společně. Znám cestu k elektrárně. Fakt? Abych ti nedal třeba hlavu. Vpřed! Vpřed, slyšeli jste vpřed. Jdeme, proč jsem tak unavený? Protože jsem ozářený. Jo, díky, že mě tlačíš před sebou, ty jsi tak hodný, já už totiž ani chodit nemůžu. No ježiš, takže můžu se vrátit. Zatím. Z Pripjati se dá vrátit. Já samozřejmě nemám vůbec žádnou pořádnou výbavu a doufám, že tady brzo něco najdu. Jinak to bude hodně špatný. Takže krátký stříh, ani nevím, co jsem říkal předtím. Musím se to trochu
Musel jsem něco jít udělat, takže... Aha, to střílím tam po nějaké lampě a... Všecko? Se skupte, vy se všichni rozutečete, radši. Já musím si teď upravit. Jo. A uložím a jedu dál. Tak co je? Se prostě musím dívat po výstřele, jinak to nejde. Tak. A můžeme pokračovat snad dál, ne? No to byl teda. Myslím, že tady ti někdo zařval. Ale nebudu to řešit. Tož pojďte. Nalevo. Tu hej. Jo, jak padá. Já. Aha. Další. Tož co včil, pojďte. Jo, tam ještě jeden. Ty se tady kryješ, kurňár, místo aby si šel. Jinak Pripyat je opravdu pěkně zpracovaná, ale nikdy jsem v ní nebyl, takže nemůžu posoudit, jestli je to podle reálné předlohy. Ty jo, laďná. Ježiš. O. Já to mám lepší. Jo. Taky si myslím. Nekecej. Jak bezpečný je? Vždyť ty vole. Ty vole, netlač mě před sebou. Bezpečný průchod. Rozhodně tady kolem to vůbec není bezpečné, nic. Nic. Jeden dole. Druhej dole. Granát. Co je? Kurňa, já asi... Nevím. Tady můžu použít svoje noční vidění. Co je, sraby? Pojďte.
Tu hej. Co je, proč ti kurňa, proč ta povinnost tady nejde, tak jste blbý nebo co? Trotle. Vy jste normálně totálně absolutní vymazové, fakt to není možné toto. Úplně vjebanci. Ano, házej mi granát pod nohy, jasně. Hele, jak on mířil na ně úplně. No jo, to je ta AI, no tady. Takže jo, takže... To by asi bylo. Tady tyhle už nechám na pokoji, ty, já nevím, to jsou normální blbci, dívejte. Poberu co můžu. I co nemůžu. Myslím, že mi to bude stačit, to co mám. A jdu ven. Teď tentokrát opravdu už na vlastní pěst a tam už má někdo prototyp. Bouchačky. Ten, tu, já teď nevím, jak se to jmenuje, ale tam by měl být ještě jeden, jo. Tam je. Jo. Ve skutečnosti jich tady bude mnohem víc. Takže a kam, že se to mám vybrat, vydat, k hotelu. Jo. Takže jo, takže já se vydám Tesákovi na, ke hrobu naproti, jak se říká. A tyjo, tady jsem nikdy nebyl. Já jsem to vždycky prošel napřímo. Podle toho, co jsem chtěl za konec. Nikdy jsem neřešil tady tyhle ty... To až v Call of Pripyat jsem hodně řešil. Tu hej. Tady už si nasadím tlumič. Nechci být spotován a rozhodně by to bylo nepříjemné, kdyby mě tady někdo... Překvapil ze zadu. Je. Tam bojuje svoboda proti někomu, ale vidím artefakt, který je mi na hovno. Dobré. Samozřejmě pořád budu ukládat, pořád. Pořád se mi to bude sekat, samozřejmě. Projdeme si Pripyat, nebudu spěchat tady tenhle ten díl, už dostal jsem se kam jsem se chtěl dostat, to už by bylo moc. Já bych chtěl, aby ještě aspoň dva let's playe byly. No je jenom nějaký sniper, to nic. A tohle to je něco. A jsem tak v prdeli, že nemůžu ani honit. Čekat. Myslím, že je to k ničemu. Aha, ono je to mezi těma anomáliema. Jo, já jsem teď byl úplně... Vidíte?
Maminčiny korálky, neprůstřelnost plus 5 a exoskeleton. Takže jo, mám svůj exoskeleton. Což je úplně paráda, super, a mám maminčiny korálky, já si to radši uložím. Což je opravdu super, takže neprůstřelnost plus 5. No, ale vidím, že... Ježiš, pardon. Kašlu na tu neprůstřelnost, dobře. Podíváme se dál. Uložíme a podíváme se... Dál. Projdeme si to trošku vedle. Jo, teď už nemůžu běhat s exoskeletonem, já jsem si myslel, že jo. A že v některých modech to šlo. Ale tady to vypadá, že nemůžu. Pojď, vylez. Šnéčku, šnéčku, vystrč růžky. Jak si mě zkusili obejít a zjistili, že je to k ničemu. Ten se nedá obejít, on má oči všude. Si určitě říkali. Jak mi se líbí opravdu, jak je to bídné prostředí tady ta Pripyat. Samý exoskeleton. Teď už můžu nést 80 kilo až. Já už mám 70. Hodně zabírá ten exoskeleton, no, hodně kilo. Já to, ten tlumič sundám. Ono to, mně se to zdá bez něho přesnější. Kam čumíš? Kam čumíš? Po čem to zaskoukáš? Projedu si to křížem krážem, opravdu nemusíme spěchat, podíváme se do celého, podíváme se do různých zákoutí. Ježiš, promiň, ty seš náš. Nebo aspoň ani ne nepřítel, ani přítel. Co to tady je? Měl energy drink. Tady jde, se dá dát po schodech nahoru víc. A. Ale nic tu není, ale vidím, že jako jde vidět, že si s tím dali vývojáři tu práci, opravdu si tady dali různé ty vole, prostě, že se to dá pěkně. Nevím, jestli se tady dá něco najít, ale spíš pokud nemám značku, že tady je nějaký. Co je tam? To není průchod. Aha, jsou zavřené dveře. Skočit dolů. Aha. Hele, jak to, že toto? Aha, já jsem byl ozářený a... Ježiši, já jsem se zděl, lekl! Ty vole. Au, teď jsem se spálil. Vypadá, že sluníčko zapadá. Frajírek. Má rád těžké bum bum hračičky. Kokot. No nic. To jsem jenom já, to mě to vůbec. Já jsem si chtěl zabít nožem, ale viděl jsem, že se pohybuješ. To jsem si řekl, že to je asi zbytečné. Tam je další artefakt. No, jedna kulka. Kde, co, jak, proč? Nechápu.
Okej. Jinak ty brýle tomu dávají takovej nádech, ono to je tak trochu do žluta. Ty brýle. A opravdu má to takovou lepší atmosféru. To si fakt nevymýšlím. Ono, když jde člověk k tomu plníči přání, tak mně se ten konec zdá takovej jakejsi prostě nedokončenej, takovej ošolíchanej. Takže radši to budu dělat, tam už máme, víme ten hotel. Opravdu na ten konec, který má být. Jde se k tomu ruskému kolu dostat. Tak asi ne. Opravdu ruské kolo. Tento tam kropí teda parádně. A po mně se taky šije. No jeden zásah by mě určitě zabil. Ty krávo. Já jsem uprostřed palby. No a já jdu opravdu, líbí se mi opravdu, že to je tady všechno takové uvěřitelné, i když je to fakt dlouho, je to starší hra. Tomu prostředí se dá opravdu uvěřit. Myslíte, že to přeskočím? Ne. Já to radši přelezu. Je tam nějaký nadchod? Ne, počkat, tady má. Tady má. A tady jsme ve skrýši, údajně teda. Jo. A tadyhle je další obrněný oblek, který je jenom o trošku horší jako exoskeleton. Ale myslím, že jo, má tu horší toto, takže já ho zahodím. Rozhodně už se vracet nebudu. A vracet se někam do kordonu. Tak teď máme další úkol. Prozkoumat skrýš. Najdi místnost ve skrýši. Prozkoumej skrýš. Počkej, nemám si přečíst ty papíry. Já teď nevím právě, kde to je. Kam se mám dostat v Pripjati. Prozkoumej skrýš ještě. Jo, tady toto je, tady ta dekoder, ano. Pripjatská skrýš, nejde to projít? Ne. Já jsem dostal nový úkol, teda určitě. Že sarkofág mi dělat nebudeme. Najít skryté dveře. Já teď opravdu nevím, kde to je, já asi budu muset na chvíličku vypnout. A vypnout hru. A podívat se na YouTube, kde to přesně je, já už si to fakt nepamatuju. Kamže se to mám vydat? Co je? To byl asi nějaký fake, protože ono se to přehodilo na daleko let. No nic, bude jenom krátká pauza pro vás. Bezvýznamná. Dobré lidi, už jsem si vzpomněl, nemusel jsem se ani dívat. Prostě musím jít do Černobylu, jo. Už já jsem myslel, že je to tady v Pripjati. Opravdu dlouho jsem tu hru nehrál. No, jde to vidět. Jde to vidět. Počkat, takže teď opravdu mám najít cestu k elektrárně, která je se nachází tady už kousíček. Není to fakt už jenom kousek a jsem v elektrárně. Rád bych si ještě tady přivlastnil nějakou tu zbraň tady těch tu speciální, já teď nevím, jak se to jmenuje. Ano. Upír.
papíři. Ne, snorkové. Snohork. Tak pojď. Bu. Seš mrtvej. A tam ten je taky mrtvej, jenom se k němu nějak dostat, jestli to jde. Takže Stalker se mi samozřejmě sekl jak jinak, proč by to chviličku mělo jet normálně, že? No už se těším, až to odinstaluju, je to sice dobrá hra, ale tolik problémů jsem neměl snad ještě s žádnou hrou, co jsem kdy let's playoval, to je hrozné. Opravdu to bude ještě asi tak na dva party, nebo na jeden tenhle, no zase takové seky, to není možné, to hraju jenom na HDčko. Jako, mám sice zaplou vertikální synchronizaci a různé chujoviny. Už o mě vyjou. Píče, tady z hlavně skáče snork. Ještě se mi zasekne ta kurevská zbraň. Tak scípni, ne, asi. Ty vole, toto... To já nechápu. Samozřejmě, jak jinak, proč by to mělo normálně fungovat, že? Jasně, jasně, jde to do prdele! Kurva. Zmrdi. Teď už jsem fakt sprostej, toto není možné, ty vole, tak jednou to... Jo, to je tak... Jo, takže dobře, teď jsem si to vlastně před... normálně před chcípnutím jsem si to quicksavenul, takže asi teď zase umřu. To znamená, že nestihnu utéct kulce. Tak schválně, Matrix, jo? Dělej. Dobré, Matrix se povedl. Utekl jsem. Furt tam... Ty vole, já už blbnu. Šulina. Ty jsi mrtvý. Už nepromluvíš. Už je tady jenom jeden. Samozřejmě puška si nespadla dolů. Tu až najdu až v elektrárně. Bych řekl. Opravdu je to čím dál horší, no. Opět střih, protože někdo vešel. Už je to nebaví. Jo, dobře. Boom. Ah. Ty... Kokot. On už se odprasknul sám bez tak. A je tu, hej. No, tady bude ukázka. A po ní bych se s váma rád teda rozloučil. A rád, protože už mi to dneska opět leze na nervy. Takže si vychutnejte. No jo. Hele, ono mě to nechá projít tou sračkou. Ono mě to nechá projít... Aha.
To asi ten mod nebo ten patch mě nechá projít tady tím stadionem. Takže to bude opravdu excellent. Ale tady vidím nahoře, že někdo je. Snad za ním budu moct. Ne, on je dole. No, dokonce mi tady čeká pes. No, takže už je to asi nejvyšší čas ukončit, ale já bych rád se s váma podělil ještě tady o toto. Nevím, jak by si to oběhl. Rozhodně furt budu ukládat. A tady je hodně artefaktů, mě to úplně láká tam jít. Ty vole. Co to jsou za artefakty, úplně obyčejné? Jaj, utíkej! Ty vole. Oj, oj, oj. Takže jo, tak jsem to nějak prošel. A teď už opravdu konec. Doufám, že mě tady ještě nikdo nezabije. Uvidím, kdo mě tady stačí zabít. Samozřejmě mi to v přechodu z oblasti do oblasti spadlo, úžasné, naprostá paráda. Už jsem tak nasranej, že se mi nechce pokračovat dál, to znamená, že další let's play dokončím tady tuhle hru. Doufám, že bude v mnohem lepším duchu než tady tenhle let's play. Vidíte, furt se to seká, já nechápu proč, to je hrozné, už mi to leze krkem. Takže bych se s váma teď rozloučil a u dalšího let's play čus.